Zdravím, babo, upocená, pro dnešní den, bez jména, 100 tunová, zašpekacená. Co pak si to zase spapkala? Čokoládka se roztejká po tvých koutkách a po litkách, pořád slintáš po pochoutkách, úzeninkách a dobrutkách. Prdel špekata sežer bažanta nebo jelena z krávy veme na srnku bizona, psa či muflona, lišku medvěda, hrocha, bůvola, muffin, cheeseburger, Big Mac, hamburger, Whopper, minimal, triple na pudr, hubu jak sáně od žrádla, máš dlaně k snídani, vorvaně, co leží ve vaně. Kafe z tebe, potovina, když z prdele leze anakonda, nazýváš jí hnědá fešanda, z hoven v míse roste pyramida, vína kuní je jak peřina, když se oblíkáš, no to je dřina, vypadáš jak měchuřina, já ti povím, no ty seš postižená. Prdel špekata, stydíš se nahatá, tvářička buclatá, tvá